probíráme stranu, která je nadepsaná nula prázdný kruh a pokračujeme druhým cvičením. Přečteme si toto krátké zadání, prosím. Mhm. Napiš číslo nula, nebo piš číslo nula. Tak se podíváme na Matýska jak nám ukazuje, jak se toto číslo, a to číslice píše. Takže tohle nula, to už víme. Kde začneme? Začneme nahoře a uděláme, uděláme, napíšeme takový ovál. Tak, výborně. No a budeme to jako vždy procvičovat na Nějakých řádcích. Tak to by nám Matýsku jako ukázka stačilo. My už se podíváme tady do toho cvičení a zkusíme to sami. Tak máme tady tu rozcvičovací nulu. A já bych doporučil, abychom nezačínali tady nahoře, ale kousíček před a tady udělat takový oblouček. Aby se nám to tady líp napojovalo. Takže můžete. Tady trénovat různými barvami. A pozor, čím pojedete pomaleji, tím se vám bude víc klepat ruka, jako mě před chvílí. A ty ovály nebudou tak hezké, čili ne ovály, ale nuly. Tak, a různými barvami tady vyzkoušíme, natrénujeme si tu nulu, no tak, tahle se mě teda moc nepovedla, ještě jednou, ale zůstal jsem v té dráze, tak, snažíme se je co nejvíce tomu prostředku, tak vrátím se k černé barvě, čili k tušce, no a srovnám svoje sezení a držení tušky, tak, sezení, opřené nohy, rovná záda, tuška je v ruce, kterou píši, ve třech prstech ji držím, no a ta druhá je pod psaním. Tak a ořezaná tuška samozřejmě, tak se do toho pustíme, takže tady můžu je takhle nad tou nulou a teďka ty tečkované, říkal jsem, že trošku začít dřív, aby jsme tady mohli napojit. Tak, no, že když bychom tam začali od vrchu, tak by se nám tam mohla udělat taková jamka. Nenapojili bychom to. Tak, jak se mi to daří? No možná, že bych u toho měl mín povídat. No, tak tady se mi tady má takový bochánek. Tak, nepovídal jsem, soustředil jsem se a ta nula vypadá dobře. Tak, druhý řádek. Možná, že bych si měl vyklepat trošku ruku. Tak, dobře. A jej, tadyhle jsem začal nějak divně. Tak, více soustředit. Tak. A napojím. No, tadyhle mám ty čáry přes sebe, musím napojit lépe. A napojím zase. Kousíček. Teďka jsem málem vyjel z toho bílého místa. Takže začnu takhle. No ty nuly, to, ono to vypadá jednoduše. Ale ona to není žádná legerace. Tak. Tak, no tak tady ta vůbec. No, která se mi nejvíc asi povedla, no možná, že tahle je zajímavá. No, a když to porovnám s tím řešením, no to jsou krásné nuly. Jedna vedle druhé, no taky to dělal stroj, tohle to dělala lidská ruka, takže milí přátelé, doufám, že se vám budou nuly dařit lépe než mě.